PS Info. Dneska v tomhle videjku vám řeknu informaci. Chci vám říct, že víte, jak vo videách pořád natáčím po česky a někdy tam řeknu i slovenský slovíčko. A teď vám chci říct proč. Protože já nejsem Čech, jsem ale Slovák, takže od teďka budu natáčet po slovensky. Teď vám představím některé pečopáky, které to se mnou tajili, některým jsme řekli a díkej po česky a my jsme to prostě před váma museli tajit, takže počkejte, já pro ně zajdu. No, pojďte no. No, pojďte. No, takže my jsme to všetci tajili. Veď pojďte sem, děvčata. Takže teraz pri tomto hlase môžete počuť, že hovoríme všetci po slovensky. Každý nám teraz povie jedno slovenské slovíčko. Napríklad viete, čo sa hovorí po česky, že tučňák. Takže já vám poviem tučňák po slovensky. Tučňák. A to si říká, že jsem kuň. Já jsem kůň. Proč jsem neřekl? Co to tady čepu zase? Štěně? Štěnětko. Veverka. Veverička. Takže vidíte, že jsme všetci Slováci. Ale niekedy tam možno povieme i nejaké české, keď budeme natáčať po slovensky, pretože my sme takí pletkovia, že áno, pardon, zase vidíte. Takže od teraz natáčame po slovensky, iba vám to chceli oznámiť. A nemyslíte, že to bol nejaký podvod, alebo niečo také, že sme natáčali po slovensky, že to bola nejaká lesť, že sme Češi, ale nebola to lesť, proste to nebolo klamstvo. A chceli sme vám o tom urobiť info, takže ahoj a uvidíme sa pri ďalších a upozorňujem slovenských videjkách. Ahoj, naschle. Přestaňte už říkat po česky. Teď jsem to řekl já. Takže ahoj, ahojky.